Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes zase jednou po dlouhé době vypravíme až do antiky a podíváme se na nejstarší dochovaný příběh evropské provenience, a sice na Homérovu Iliadu, první ze dvou epických básní připisovaných bajnému slepému pěvci Homérovi, který měl žít někdy kolem 8. nebo 7. století před naším letopočtem, na tom nepanuje shoda. A o tom, kdo byl ve skutečnosti Homér, si něco málo povíme až na konci videa. A nejdřív řeknu takovou tu klasickou školní omáčku, kterou byste měli vědět, pokud jste Iliadu nečetli a chcete se o ní dozvědět nějaké základní informace. A hned na začátek připomínám, že máme nový merch, a sice hrníčky, bločky a trika s mravenečníkem. Ovšem s tím, že to triko, co mám teďka na sobě, je klamavá reklama, protože tyhle potisky jsou už vyprodané. Ale ještě nám zbývá ten druhý model, na kterém mravenečník žer písmenka, to vidíte. Na hrníčku a na bločku, jak to vypadá. A pokud jde tedy o děj Iliady, tak jak jsem už zmiňoval v několika epizodách, nenechte se zmást různými filmovými adaptacemi nebo různými převypravovanými podobami toho eposu. Dobře, Iliada nepopisuje celou desetiletou válku, ale pouze její krátký úsek. A nedozvíme se v ní, kromě náznaků, nic o Achillově smrti, o Odysseovi lsti s trojským koněm. Ten celkový příběh, jak ho dnes používají filmaři, je poskládaný z různých zmínek či předpovědí v Iliadě, nebo z Odysseje, z Vergiliovy Eneady a z některých dalších zdrojů. Třeba různí antičtí autoři tragédií využívali hodně trojanskou válku a doplňovali příběhy různých postav. Pokud jste ale v tomhle tématu úplně nový, řeknu vám teď celý příběh trojské války, s tím, že upozorním na to, kdy začíná a končí samotná Homerova Iliada. No takže celá zápletka začne tím, že Zeus pořádá na Olympu velkou párty, na kterou ale úmyslně opomene pozvat bohyni sváru Eris. Protože proč byste chtěli mít na párty někoho, kdo se profesionálně zabývá vyvoláváním hádek? Zvlášť když víte, že řečtí bohové tak jako tak nejdou pro hádku daleko. A Eris se ale naštve a aby se pomstila, hodí na oslavu zlaté jabko, na kterém je napsané Tej Kalisté, tedy té nejkrásnější. A mezi bohyněmi si ho nárokují tři dámy. Diova manželka Hera, bohyně krásy Afrodita a bohyně moudrosti Athéna. A jelikož Zeus se, jak známo, své manželky bojí a nechce si je rozhněvat, nechá tu soutěž rozsoudit jistého Paride, trojského prince a nejkrásnějšího smrtelného muže. A Paris se nemůže rozhodnout, protože i když holky požádá, aby se svlékly, tak mu pořád všechny tři připadají stejně krásné, takže musí přijít na řadu úplatky. No a Héra mu slíbí vládu nad celým světem, Athéna nekonečnou moudrost a Afrodita mu slíbí nejkrásnější ženu mezi smrtelnicemi. A jelikož Paris byl vždycky, řekněme si to na rovinu, tak trochu povrchní hovado, jak se opakovaně ukáže i v Iliadě, nechá se uplatit slibem té krásné nevěsty, jablko sváru dostane Afrodita a Héra i Athéna budou od té doby dělat všechno pro to, aby se Paridovi pomstili. Problém s Afroditinem slibem je ale v tom, že nejkrásnější žena, Helena, je v té době už tak trochu vdaná za krále Sparty, Menela. Takže Paris si s Afroditinou pomocí unese do své rodné Troje, podle některých verzí příběhu s ním Helena uteče dobrovolně, a Menelaos to očividně nemůže nechat jen tak, že mu ukradli manželku, takže s pomocí svého bratra, mykénského krále Agamemnona, nejmocnějšího Řeka té doby, tak oni shromáždí armádu řeckých králů, polobohů, hrdinů a jejich služebníků a vydají se dobyt Troju a získat zpátky krásnou Helenu. S tím, že řecká armáda zahrnuje několik hrdinů, jejich jména má v paměti skoro každý, pokud zrovna Homéra nečetl. Mimo jiné válečníka Ajaxe, ty jsou tam dva dokonce, starého a moudrého krále Nestora, chytrého, holstivého Odysea a především propagonistu Iliady Achillea. S tím, že Achilleus díky proroctví ví, že se v trojské válce proslaví tak, že jeho jméno zůstane nesmrtelné, ale taky ví, že v té válce zemře, i když neví jak. A Odysseus zase ví, že když opustí svou rodnou Itaku, vrátí se do ní až za 20 let. Pokračování příště v eposu Odysseia. Oproti tomu jediný skutečně vyhlasný trojský válečník je králův syn Hektor, zároveň Paridův bratr. A trojská válka trvá 10 let, chvíli si daří lépe Trojanům, chvíle Řekům, zároveň si během let mezi sebou vyhřizují účty taky řečtí bohové,
pro které je to dobrá příležitost, ta trojská válka, aby se mezi sebou prali. A oni jsou ve své přízni rozdělení zhruba 50 na 50 ve prospěch Trojanů, respektive Řeků. A po 10 letech dojde ke zdánlivě zanedbatelné příhodě, kdy Řekové při rabování okolních vesnic zajmou dceru jednoho Apollonova kněze, Chryselvnu, a jako otrokyni si vezme vůdce Řeku, Agamemnon. A tady konečně začíná Homérova Ilias. Jo? Všechno, co jsem zatím vyprávěl, je vzaté buď z jiných zdrojů, nebo se na to v Iliadě jenom tak mezi řečí vzpomíná. No, a tady si zase jednou vzpomeneme na jedno takové pravidlo, které celkem často zmiňuju, a sice na to, že v zásadních historických literárních textech bývá zásadní první věta nebo první verš. Jo. Na počátku Bůh stvořil nebe a zemi. Kdy život náš je v půli ze svou poutí. Dva rody, oba stejně vážené. O první lidské neposlušnosti nebeská mu zopěje. Ještě do komentářů, co všechno jsem teďka citoval, ale je to, myslím, dost jednoduché. No a v případě Iliady zní první verš v tradičním překladu Otmara Vaňorného z Vysokého mýta. Zní ten verš následovně. O hněvu Péleovce Achillea, o bohyně zpívej. Neumím řecky, ale v angličtině to je ještě zdůrazněné. Tam je anger, o goddess, sing the anger of Achilles, son of Peleus. Je tam ten anger, tam je dvakrát zopakovaný. Jo, a tahle věta opět vystihuje prakticky celou Iliadu. Tedy není to epos o trojské válce, o trojském koni, ani o chytrém Odysseovi, ani o lásce mezi Paridem a Helenou. Je to prostě jenom dlouhá píseň o Achillově hněvu. O tom, jak k němu došlo a čím ho nakonec utišilo. No, a co se tedy v Iliadě stane? Jak už jsem říkal, Agamemnon zotročí dceru Apollonova kněze, takže Apollon za trest pošle na řeky Mor. A aby to napravil, tak Agamemnon tu Chryseovnu vrátí jejím otci, ale na oplátku si vyžádá její kamarádku Briseovnu, což je otrokyně Achillea, největšího řeckého válečníka. Tím ale Agamemnon Achillea urazí a ten začne trucovat. Přestane se účastnit bojů a dokonce hrozí, že se vrátí domů. No a bez jeho síly jsou ale Řekové poloviční, takže trojský vůdce Hektor využije příležitosti, vyvede vojáky z hradeb a začne Řeky tlačit zpátky do moře. A mimochodem celou dobu hrají zásadní úlohu bohové. Už jsem říkal, Apollon pošle mor na Řeky. Ale i pokud jde o válku, všichni Řekové i Trojani jsou v podstatě jenom jejich loutky. Bez ohledu na některé individuální schopnosti různých hrdinů, jako je řecký Achillex, Ajax nebo trojský Hektor, zkrátka o osudu celé války vždycky rozhoduje vůle bohu a jejich vzájemné souboje. Homer vyloženě popisuje to, že bojů před hradbami se přímo účastní olympští bozy. Nejenom to, že někomu přejí, nebo mu teleportují vypadlou zbraň zpátky do ruky, ale přímo se mezi sebou příležitostně řežou bohové, stejně jako ličtí válečníci. No. A Trojané tedy dočasně nevyhrávají ani tak kvůli samotné absenci Achillea, jako spíš proto, že vládce bohů Zeus se v téhle fázi války rozhodne pomáhat Trojanům. Ale opět, protože ho k tomu přemluví Achillova matka. Takže je tam skutečně vztah mezi tou urážkou Achillea a řeckou prohrou. No. A když už je teda situace Řeků tak vážná, že Hektor začne zapalovat jejich lodě, tak Achilleův přítel, Patroklos, Achillea poprosí, aby mu půjčil své legendární brnění. A on se za něj mohl vydávat. No a Achilleus na to přistoupí, ovšem pouze pod podmínkou, že Patroklos jenom zažene Trojany pryč od lodí a pak se hnedka vrátí zpátky do tábora. Prostě Achilleovi jde o to, aby mu nezničili loď a on mohl odplout. No a jakmile se v bitvě objeví Patroklos, převlečený za Achillea, tak Řekům tím zvedne morálku, Trojany začnou panikařit, takže Patroklos zažene Trojany od lodí. Jenže když už je v tom, rozhodne se porušit slib, který dal Achilleovi, a začne pronásledovat Trojany až k branám města. Tam se mu ale postaví Hektor, což je tedy zdaleka nejsilnější trojský válečník. Jako jediný je schopný postavit se v boji i Achilleovi. A dokonce i ten pyšný Achilles přistoupí, že Hektor by ho mohl zabít v souboji jeden na jednoho. A Hektor teda Patrokla zabije, protože si myslí, že je to Achilles. A potom hrdina Ajax dokáže zachránit Patroklovo tělo, ale Hektor z něj stihne sebrat Achillovo brnění. A tím všem očividně naštve Achillea, který se opět zapojí do boju a vyloženě si jde pro Hektora, aby toho svého přítele Patrokla pomstil. No. A jo, předtím souboje s ním vyloženě vyhledával, z důvodu, které už jsme si ujasnili. A dokonce i největší hrdina Troje, Hektor, spanikaří, když vidí rozhořeného Achillea a začne před ním utíkat. No, třikrát obekrouží oba válečníci hradby Troje, až nakonec Hektor sebere odvahu. No, ona do toho trošku vmanipuluje Athéna, to je jedno. A s Achillem se utká. No a jak všichni víte, tak Achilles ho zabije. Ale opět to není ani tak díky jeho schopnostem, ale spíš díky pomoci bohů, kteří jednak teda vmanipulují Hektora vůbec do toho souboje,
Potom Athéna vrátí Achilleovi kopí, když Hektora poprvé netrefí, takže přijde o zbraň. No a umírající Hektor ještě stihne Achilleovi připomenout, že i jeho podle proroctví čeká před Trojou smrt. Načež Achilles Hektorovo tělo potupně vláčí za svým vozem kolem hradeb Troje a Trojani v tu chvíli vědí, že je s nimi Amen. Protože bez Hektora nemají šanci Řeky porazit a jenom otázka času, kdy Řekové Troju dobijou. No a v poslední části Iliady se konají hry, sportovní na Patroklovu počest, načež se do řeckého tábora proplíží Hektorův otec, starý král Troje Priamos a podaří se mu dostat do Achilleova stanu, kde se ho překvapivě nepokusí zabít, ale pouze ho poprosí, aby mu vrátil tělo jeho syna. A Achilles souhlasí a společně s králem povečeří a společně přitom oplakávají své mrtvé. Tím končí Iliada. A stejně jako je zásadní začátek té písně, tak je důležitý její konec. Že opět Iliada nekončí trojským koněm, nekončí vypálením města, ani osvobozením Heleny, nedovíme se ani o tom, že Achillea nakonec zabije zbabilý Paris, nevidíme ani sebevraždu druhého nejsilnějšího řeckého válečníka Ajaxe. No, ve skutečnosti končí Iliada tím, že spolu poklidně a přátelsky večeří dva lidi, kteří mají všechny důvody pro to, aby se chtěli vzájemně zabít. Což působí v kontextu doby celkově brutální atmosféry té knihy jako neuvěřitelně lidské. A omlouvám se za kliše nadčasově. A než se pustíme do nějakých detailů a zajímavostí, tak vám nejdřív řeknu teda, co potřebujete o knižce vědět, pokud jste středoškoláci a maturanti. A ačkoliv to dělám nerad, v případě klasické literatury výjimečně, tak nejdřív musím říct, že téhle knižce byste se měli vyhýbat, pokud nejste už relativně zkušení čtenáři. Ta kniha je v první řadě dlouhá. Nějakých 16 000 veršů, 700 stránek. Kromě toho je psaná extrémně komplikovaným jazykem a ačkoliv to moje shrnutí děje mohlo znít celkem dobrodružně, jakože bitky, tak ta kniha je pro nezasvěceného čtenáře z větší části extrémně nudná. Jo, jsem si tedy připravil krátkou ukázku. A rovnou se omlouvám za všechna zaškobrtnutí, protože já sice umím číst, ale tohle už je takový čtenářský závěrečný boss. Cituji. Nejdřív korábů pány i veškeré koráby vyčtu. Bojotu, Peneleos a Leitos vůdcové byli. Potom i Protoénor a Kloinos, Arkesilaos. Všech, jimž skalnatá Aulis i Hyrie obydlím byli. Také Skoinos a Skolos a Eteon stráněmi hojný. Tespeje město a Graja a roviný Mykaleesos. O něch, kdo bydleli v Harmu a v Eritrách, Eilesiu, ve městě Eleonu a v Hýle a v Peteonu. V Okale, v Medeonu, jenž velmi je výstavné město. V Eutrési, Kopách a v Tisbě, kde hojnost holubů žije. Ve městě Koronej a v travnatém Haliartu. Všech, již v Platáji byli, kdo v Glízantě obydlí měli, také kdo v Dolních Tébách byl usídlen, výstavném městě. V Onchéstu, svatém sídle, kde háj má Poseidon skvostný, o něch, kdo v Mideji byli a v bohaté Révovým Arně. V nejzasší Atedóně, kdo bydlil v přesvaté Nýse, jejich 50 lodí tam připlulo, do každé lodi po 120 celkem se vběstnalo bojotů jarých. Konec citace. A tohle jsem samozřejmě vybral na schvál, jako úplně děsivou ukázku. A v Iliadě je i spousta krásných nebo napínavých pasáží. Ale zkrátka ta kniha rozhodně nesplňuje nejzásadnější dnešní kritérium pro výběr četby, a sice není čtivá. No. A druhá zásadní informace ohledně Iliady je podle mě to, že sice sledujeme statečnost různých trojských i řeckých válečníků, ale jejich činy jsou ve výsledku bezvýznamné. Ovšem zásadním rozhodují bohové, v čele s Diem. Z textu je patrné, že nebýt zásahů bohu, tak válka by k ničemu nedospěla. Řekové měli převahu, takže nebylo v silách Trojanů je definitivně porazit, jenže Trojané měli za hradbami lepší pozici. Že? I have a higher ground, Anakin. A dokonce i bitvy před branami města končily nerozhodně, pokud do nich nezasahovali bohové, pokud měli z nějakého důvodu příměří. Jo? A stejně tak by Hektor v souboji zabil Achille, kdyby bohové rozhodli jinak. Jo? A konečně i osudy všech hrdinů jsou známé předem, ještě před začátkem války. Jo? Víme, že je všechno naplánované tak, že Achilles před Trojou zemře, výměnou za to, že získá nesmrtelnost v kulturní paměti. Víme, že Řekové Troju nakonec dobí, víme, že Odysseus se vrátí na rodnou Itaku až po 20 letech. Takže jedno zcela zásadní téma nebo myšlenka Iliady je v podstatě náboženská. Říká, že vůle lidí je zbytečná do velké míry. Nezáleží moc na tom, jak žijete a co děláte, ale pouze na tom, jak se zalíbíte bohům. Tohle je, myslím, jeden důležitý aspekt Iliady, na který se hodně zapomíná.
No, většina lidí se pamatuje statečného Achilla Hektora, moudrého Nestora, chytrého Odysea, zbabělého Parida a prokletou věčkyni Kassandru, ale zapomíná se na to, že podle Homéra na ničem z jejich skutků nezáleželo. Byly to pouhé loutky v rukách bohů. I když o to větší hodnotu pak mají všechna jejich rozhodnutí. Dejme tomu, Achille se mohl vybrat. Zda bude žít šťastný a dlouhý, ale nezajímavý život, nebo zemře mladý a získá nesmrtelnost. Aspoň v tomhle ohledu má na výběr. No a podobně je potřeba vědět, že i pokud jde o akce jednotlivých lidí, tak se na ní nemůžeme dívat skrze to, jak dneska chápeme morálku. Nebudu vás v této epizodě trošku víc středoškolské trápit Friedrichem Nietzschem, morálkou vládců a morálkou otroků, ale měl byste vědět, že snad s výjimkou Hektora se všichni hrdinové Iliady chovají z dnešního pohledu morálně naprosto odpudivě. Achilleus objíždí města v okolí Troje, vypaluje je, muže zabíjí, ženy zotročuje. Agamemnon, ano, mocný válečník a král, ale tou svou ješitností ohrozí úspěch celé výpravy, když se prostě nemůže vzdát jedné otrokyně. To ještě neví, co pro něj doma připraví manželka. A Paris, to je vyloženě krysa, která jednak unesla manželku krále Sparty, ale co je horší, bojí se bojovat. Hektor ho vždycky musí přemlouvat, aby se vůbec uráčel do bitvy. Co je vůbec nejhorší, tak když už bojuje, tak většinou lukem a šípy, což je pro Homéra a jeho dobu ta největší potupa, protože je to, že nejzbabělejší forma boje, kdy se ani nejste schopni postavit nepříteli tváří v tvář, ale střílíte po něm z bezpečí hradeb. Co by na to asi řekl Legolas? A tedy v očích Homéra a jeho současníků z vás nedělalo dobrého člověka to, jak se chováte k jiným lidem, ale pouze to, jak dobří jste válečníci a jak moc se dokážete zavděčit bohům. No. A v duchu spartanské morálky nebyla chyba škodit jiným lidem, ale byla chyba nechat se přitom chytit. S tím ale zároveň souvisí i to, že vezmeme-li si Iliadu jako svého druhu náboženský text, tak v absolutním kontrastu k jiným světovým náboženstvím vycházejí řečtí lidé ve vztahu k bohům jako ti lepší ještě, laskavější. Jakkoliv jsou ličtí hrdinové, Iliady, na dnešní poměry zkažení, tak pořád ještě z textu vycházejí mnohem lépe než bohové, kteří jsou hašteřiví, způsobují lidské katastrofy jen kvůli vlastní ješitnosti, navíc jsou jejich problémy ve srovnání s utrpením lidí úplně marginální. Konec konců všechny ty tragédie, o kterých čteme, smrt Patrokla, Achilla, Hektora, Ajaxe, vypálení Troje, k tomu všemu došlo jenom proto, že Héra a Athéna neunesly porážku v soutěži o královnu krásy. Řecké bohyně jsou na úrovni nějaké modelky, která postne na Instagram nahaté fotky nějaké kolegyně, která je porazila v konkurzu na reklamní tvář nové kampaně kabelek od Prady nebo nějaká podobná kravina. A s tím, že teda, že jo, Héra to má aspoň tohle tak nějak v popisku práce. Ale Athéna má být bohyně moudrosti, což není úplně moudré. Že? A Afrodita je snad ještě horší, protože Parida uplatí něčím, co mu ani nemůže dát, jelikož Helena je vdaná. No, a tohle všechno je pak ještě zdůrazněné závěrem Iliady, kdy jsou Achilles a Priamos ochotní spolu přátelsky povečeřet a společně zavzpomínat na své padlé přátele. Tedy udělat něco, čeho bohové skoro nikdy nejsou schopni. Udobřit se aspoň na chvíli. A zároveň můžeme předpokládat, že záměrem Iliady není nějak poučovat čtenáře o tom, jak se mají chovat. Jo? Ale spíše je to hyperbolický obraz života té doby, jakéhokoliv jiného, který prostě není morálně černobílý. Že? Opět, jak píše překladatel Otmaň Vaňorný, tak Homer nesložil Iliadu proto, aby si z ní někdo vzal příklad. Je to idea poetická, ne etická, říká doslova překladatel. A pokud si pamatujete mé vyprávění o umění a ideologiích a propagandě, tak tato absence poučování čtenáře je v předmoderním umění víceméně výjimečná. A dokonce ani nemůžeme Homérovi vyčítat, že by Bůh ví jak stranil Řekům. Konec konců opět jediná postava, která se celou dobu chová skutečně šlachetně, je trojský princ Hektor. Zároveň ale když jsem říkal, že na Iliadu si nemáte troufat, pokud nejste zkušení čtenáři, měl jsem říct i to, že pokud se za zkušené čtenáře považujete a přežili jste, dejme tomu, Silmarillion nebo Dona Quixota, tak Iliada by rozhodně měla být ve vašem repertoáru. Myslím, že to srovnání se Silmarillionem je nejpřesnější. Pokud se jedná o obtížnost četby teda. Hodně jmén, obtížný jazyk. Ale zatím všem ukryté krásné příběhy. Jakkoliv nesrovnávám umělecké kvality obou knih, protože jsou od sebe příliš vzdálené. Zkrátka, ale jak se nám to líbí nebo ne, tak vedle Bible a Aristotela a Platona skutečně stojí ta evropská kultura, cokoliv to znamená, na základech vycházejících z Homéra. A vy jako dospělí vzdělaní lidé s maturitou, nebo i bez maturity, byste jeho dílo měli znát. Vždycky je lepší vědět víc, než vědět míň.
A Achilles je zkrátka dodnes symbol odvahy a nesmrtelnosti. Odysseus chytrosti, Helena krásy, Nestor moudrosti, Penelopa věrnosti, Paris zbabilosti. Počítačovým vědům říkáme trojský kůň. Máme Achillovu patu, jablko sváru, vábení siren. Hektor či Ajax jsou oblíbená jména pro psy, zvlášť pro bojová plemena. Celý středověk se psaly různé variace na trojanské příběhy a filmových zpracování trojské války máme v populární kultuře taky asi milion. I když většina nestojí za moc, ta poslední velká verze s Bradem Pittem tu původní Homérovu látku totálně znásilňuje. Dále byste měli vědět to, že Homér napsal Iliadu takzvaně hexametrem, formou verše, jejíž přesnou charakteristiku nemusíte znát, po nás to myslím ani nechtěli na vešce, ale dlouho se jí pokoušela přejmout i česká poezie, doby baroka nebo národního obrození, i když pro češtinu hexametr nedává příliš smysl. No. Ale prostě Homér měl tak velký vliv, že i čeští obrozenci se ho pokoušeli nějak napodobovat. Homér taky zahájil Iliadu takzvanou invokací, oslovením bohyně a žádostí, aby zpívala o Achilleově hněvu. A na to pak opět navazovali autoři eposů napříč staletími. A úplně stejně, jako začínají dějiny epického žánru u Homéra, oslovením bohyně, aby zpívala o hněvu Achillea, tak končí dějiny eposu v Miltonově Ztraceném ráji tím, že vypravěč oslovuje nebeskou můzu a prosí, aby zpívala o první lidské neposlušnosti. A opět, kolo se nám krásně uzavírá. První a poslední epos začínají úplně stejně. Zkrátka, Iliada není ani zdaleka nejstarší literární text, třeba eposu Gilgamešově je o mnoho staletí starší, ale srovnáme-li vliv obou textů na naši kulturu, tak Gilgameš ve srovnání s Homérem prakticky žádný vliv nemá. I když to je taky dané historicky, že? Tím, že eposu Gilgamešovi byl větší část naší historie ztracený. A mimochodem existují i teorie o tom, že Gilgameš ovlivnil Homéra, ale do toho se teď nebudu pouštět. Každopádně, pokud jde o Homérovu Iliadu, tak abych to nějak shrnul, nečtěte tu knihu, pokud se necítíte hodně odvážní. Přesto byste ale měli znát její obsah, jména postav. Proto jsem to dneska trošku zdlouhavě vyprávil. Zásadní vliv bohu naději. Měli byste vědět, jak je ta kniha dlouhá, že je psaná hexametrem a že popisuje jenom epizodu Achilleově hněvu. Nikoli v celou trojskou válku. No a pokud si Iliadu chcete přečíst, tak v první řadě budete potřebovat trošku trpělivosti. Příležitostně si něco vygooglujete. Sem tam přeskočíte nějaký 7-stránkový výčet men. Ale když se vám do toho podaří začíst, tak ve výsledku si to myslím užijete. No, ta kniha je zkrátka plná krásných metafor a popisů, obsahuje zajímavé dialogy. Z literárního hlediska a formálně pak těžko uvěřitelné, že něco tak geniálního mohlo vzniknout před tak strašně dávnou dobou. Mě prostě nepřestává udivovat, jakým úpadkem se Evropa ve středověku prošla. Zkrátka třeba česká literatura neměla ani náznakem nic tak geniálního, jako byly Homérovy eposy až někdy do 19. století. To znamená nějakých 200 let zpátky. A zbytek Evropy měl v předmoderní době možná, že Dante, Shakespeare, Miltona, Cervantese, ale ti všichni taky žili až 2000 let po Homérovi. No a evropská filozofie skutečně jako předehnala výrazně Platona, Aristotela až někdy v 18. století, řekl bych. A zároveň tedy, pokud se Iliadu rozhodnete číst, tak v ně hledejte žádné morální ponaučení. Nehledejte tam, co chtěl básník říct. Berte to spíš jako odraz myšlení a morálních či náboženských hodnot jedné dávno, dávno zaniklé civilizace. No, jak už jsem citoval pana překladatele, tak Iliada není kniha o morálce, ale je to v první řadě tragická báseň. No, a tohle je, myslím, takový nezbytný základ, který o téhle knižce potřebujete vědět, pokud se ji sami nechystáte číst. A ještě to s tím Heinrichem Schliemannem, že jo? Blablabla. To jste slyšeli milionkrát, protože to je děsně cool. A aby to dnes nebyl jen typicky středoškolský výklad, a to video mělo i nějakou přidanou hodnotu oproti tomu, co si můžete běžně přečíst na internetech nebo v učebnici, tak vám ve zbývajícím čase řeknu něco o tom, kdo to vlastně byl Homer a co o něm dneska víme nebo nevíme. No, a tady asi před 200 lety se poprvé objevily zmínky psané o takzvané homerské otázce, the Homeric question, což je souhrnné pojmenování pro dohady o tom, kdy vlastně oba eposy připisované bájnému Homérovi vznikly, kdo byl jejich autorem, která osobnost či osobnosti se skrývají za jménem Homer, zda to byl skutečně slepý pěvec, který si oba eposy zapamatoval z paměti, zda byl přímo jejich autorem, či je pouze se sbíral a poskládal dohromady. Jo, a nakolik byl narrativ o trojské válce a o Odysseově putování kanonickou součástí tehdejší řecké lidové slovesnosti. A všechny tyhle otázky samozřejmě dodnes nemají jasná řešení. A vzhledem k době, kterou se zaobíráme, vzhledem k nedostatku materiálu, nejspíš nikdy nebudeme mít jasnou odpověď.
Jen pro představu, pro srovnání, vezměte si, jak strašně málo toho víme o historickém Kristovi nebo Mohamedovi. A tak si vezměte, že Homer mohl žít nějakých 700 let před Kristem, 1000 let před Mohamedem. A události, o kterých zpíval, se odehrály možná 400 až 500 let před jeho narozením. Kromě toho se jednalo o 400 až 500 let takzvané doby temna, kdy Řekové neuměli psát a příběhy svých starých králů si předávali jenom orálně. No a dokonce, když se díváme do doby vrcholné řecké antiky, nějakých 400 až 200 let před Kristem, tak i v té době se o stejných problémech dohadovali tehdejší filozofové a historikové. Oni taky nevěděli, kdo byl Homer. No a abych ukázal ještě jednu paralelu, tak můžeme se podívat na Shakespeara, který zemřel před 400 lety, žil v gramotné a vyvinuté společnosti v době knihtisku, patřil k relativně známým osobnostem už za svého života a přesto dneska diskutujeme o tom, zda napsal všechna díla, která mu připisujeme, zda měl nějakého spoluautora, chybí nám některé informace o jeho životě a tak podobně. No. A tady počátky homerské otázky máme velice přesně zmapované a datované. Protože první dochovaný evropský zdroj pochybností o Homérovi pochází z roku 1664, kdy básník, známý pod jménem Abbé de Aubignac, prohlásil, že Ilias a Odysea jsou jednak nemorální, to už víme, ale taky špatně napsané a taky řekl, že nejsou dílem jednoho autora, ale pouze souborem lidových písní, poskládaných dohromady nekompetentním nějakým editorem. A v 18. století pak zase převládal názor, že Homer byl negramotný básník, který žil někdy kolem 10. století před naším letopočtem a orálně se jeho příběhy předávaly dalších 400 let, než byly poprvé zapsané na papír. Takže po tak dlouhé době se musel vztah mezi textem a jeho původním autorem zeslabit do takové míry, že původní Homerovy písně byly spíš asi jenom inspirací textu, které dnes máme zažité pod názvy Ilias a Odysea. Ale všechny tyhle teorie, starší, ty vycházely jenom ze studia antických pramenů, které zkrátka nejsou dostatečně průkazné, protože i ty antické prameny pojednávaly o lidech, kteří tehdy byli nějakých 500 let po smrti, a taky tam hodně hrála roli ideologie. Aténěné se snažili z Homéra udělat Aténěna, tak podobně, logicky. A teda až v 19. století se začaly objevovat literární vědci, kteří si pokoušeli řešit homérskou otázku prostřednictvím analýzy samotných textů. Jo, Iliade a Odysseje. A v té době se taky poprvé objevil termín homerská otázka. S tím, že mezi nejpopulárnější teorie patřilo mimo jiné to, že Homer byl autorem nějakého základního textu, na který pak další autoři v průběhu staletí přidávali svá vlastní vylepšení. Případně se spekulovalo o tom, že autorem každého sobou eposu byl někdo jiný. S tím, že už tehdy se objevovala jako genderová otázka, která spekulovala o tom, že autorem Iliady byl muž a autorkou Odysseje byla žena. A tohle má mimochodem zastánce dodnes a už v 17. století jeden britský autor upozornil přinejmenším na to, že Iliada je text určený mužům a Odysea je určená ženám. Ale on to zdůvodňoval tím, ne že by byli dva různí autoři, ale že Homer měl po ruce tato svá dvě mistrovská díla a zpíval to či ono podle toho, které pohlaví mělo v publiku převahu. A ono to mimochodem není vůbec hloupé uvažování, protože v Iliadě skutečně ženy nemají žádnou důležitou roli a ta poezie je skrz naskrz sexistická. Zatímco v Odysseji, tam už máme tu Penelopu, která představuje věrnou, silnou, statečnou, inteligentní ženu. Nemluvě o tom, že v Odysseji má velkou roli láska v mnoha svých podobách. Zatímco Iliada je v první řadě přece jen o tom, jak se chlapci hrají na vojáčky a bohové si mezi sebou vyřizují účty. Tedy tradičně Odyssea spíš ženská témata, Iliada spíš mužská témata. Jakkoliv se můžeme dohadovat o tom, jestli vůbec existuje něco jako literatura pro ženy, literatura pro muže. A co my víme, třeba napsal Iliadu Homer, Odysseu paní Homérova. Je to možné. A existovaly další teorie. Ty nejdivočejší dokonce tvrdili, že Homer se sám zúčastnil dobývání Troje, jelikož jinak by nemohl tak přesně popsat krajinu v jejím okolí. Problém je, že Troja existovala i za Homérova života. Někdy kolem 8. či 7. století před naším letopočtem. Že údajně jí měl navštívit i Alexandr Veliký, což byl, jak znám, obrovský Achilleův fanboy. Každopádně někdy kolem roku 1950 se vědecká komunita shodla přinejmenším na tom, že je naivní nebo neupřímné tvrdit, že oba eposy jsou dílem jednoho geniálního autora, dochovaly se nám víceméně v původní podobě. Což byl překvapivě celkem populární názor v první polovině 20. století. To ale neznamená, že bychom se něco dozvěděli o tom, jak to s Homérem ve skutečnosti bylo. Pouze jsme stanovili, jak to určitě nebylo. A později se pak jako módní trendy vynořovaly a zase zanořovaly nové populární teorie.
Jeden čas hodně vědců věřilo, že Odysea byla ovlivněná ztraceným eposem o Jasonově a Argonautech kvůli některým podobným motivům v obou příbězích. A obecně se hodně operovalo s teorií zahrnující existenci jiných ztracených eposů, což mělo vysvětlovat fakt, že v Iliadě se velice často odkazuje na některé jiné texty a předpokládá se, že čtenáři či posluchači jsou s nimi seznámení. Proto nám v Iliadě nikdo pořádně neřekne, jak to bylo s Paridovým soudem, Trojským koněm či Achillovou smrtí. A oba eposy se tak staly součástí jakéhosi epického cyklu, imaginárního či skutečného. Jehož autorem měl být někdy Homer, někdy to měl napsat všechno on, jindy se v něm měl pouze inspirovat a původní autoři zkrátka zmizeli z kulturní paměti spolu se svými ztracenými eposy. Existují různé teorie o tom, že starý epický cyklus zmizel v Alexandrijské knihovně, ale nic z toho není dokázané. Kromě toho existence ztracených eposů není vůbec jistá. Je to možné, že existovaly, možná je to i pravděpodobné. Ale je taky možné, že Homer jenom umělecky zpracovával látku, která byla jeho současníkům známá z jiných orálně předávaných příběhů. Při trojské válce skoro jistě skutečně došlo, i když se jí nejspíš neúčastnili olympijští bohové. To ještě zůstává předmětem sporu. No a na čem se můžeme shodnout dneska? Skoro všichni odborníci na Homéra souhlasí, že Ilias a Odysea jsou vzájemně propojené, že prostě nemohly vzniknout nezávisle na sobě. S tím, že Iliada je asi o 30 let starší. A shodneme se i na tom, že se v obou případech jedná o promyšlenou kompozici a že není možné, že jenom někdo poskládal dohromady několik lidových písní, jak se domníval náš francouzský abbé v 17. století. Jo, tedy shodneme se na tom, že Ilias má jednoho hlavního autora a Odysea má jednoho hlavního autora. Což samozřejmě neznamená, že do textů později nikdo nezasahoval a neupravoval. Určitě. Třeba v případě jedné části 10. knihy Iliady je úplně jisté, že se nejedná o původní Homerův text, ale opět to též se stalo s většinou starých textů a taky to neznamená, že se tak řečený Homer neinspiroval ve starší orální tradici. Očividně, když zpíval o událostech, ke kterým došlo staletí před jeho či jejím narozením. Zajímavější je ale otázka, zda autor Iliady a Odyseje byl ten týž člověk. A tedy dnes převládá názor, že oba eposy mají odlišného autora. První a nejméně průkazný důvod už jsem zmiňoval. Tedy obě básně se zásadně liší v tématech, o kterých pojednávají, mají jinou morálku, teologii, úplně jiné vyznění. Ale to podle mě není zas tak důležité, protože se stává běžně, že jeden autor napíše dvě totálně odlišná díla. Důležitější je ale to, že oba eposy mají celkem zásadně odlišnou jazykovou strukturu. Já to očividně nemám šanci posoudit, že neumím řecky, ale podle homérologa, Homérova editora, klasického filologa Martina Vesta, z jazyka eposů vyplývá, že autor Iliady žil na některém ostrově blízko dnešního Turecka, zatímco autor Odysseje žil buď v dnešním pevninském Řecku nebo na některém z okolních ostrovů. S tím, že autor Odysseje si z Iliady vypůjčoval, především pokud šlo o líčení některých krajin v Malé Asii, z čehož opět vyplývá, že Iliada je starší, ale to už víme. No. A tohle všechno, o čem jsem teď mluvil, pak vychází z metaanalýzy současné literatury o Homérovi. A teorie o jediném autorovi dneska zastává už jenom fakt jako zlomek teoretiku. S tím, že u některých se jedná zkrátka o tvrdohlavost a neochotu změnit názor po těch 80 letech, co něčemu věřili. U jiných může hrát roli nějaký nacionalismus, že třeba u řeckých historiků, nebo touha jít za každou cenu proti proudu, i to se děje v akademii. No ale abych shrnul tohle krátké povídání o původu obou eposů, tak dnes se zdá pravděpodobné, že Iliada i Odysea měli svého vlastního autora či autorku a nejednalo se jenom o sebrání lidových písní, či o kolektivní práci různých autorů. Zároveň je nepravděpodobné, že by byl Homer skutečně slepý. Epos zřejmě za jeho života neměl pevně daný text. Pěvec ho při svých vystoupeních do nějaké míry improvizoval. Opět tohle je nějak dokázané, jak to mohl dělat, já to nemůžu pochopit, když neumím řečtinu. A zároveň písmo se do Řecka vrátilo ještě za Homérova života. A je tedy možné, i když to rozhodně není dokázané, že Homer Iliadu sám zapsal nebo ji někomu nadiktoval. No. A na tomhle všem je ale zároveň hrozně vtipné to, že je to v podstatě úplně jedno. V kolektivní kulturní paměti zkrátka máme všichni zažité to spojení Homer, Ilias a Odysea, což se už nejspíš v dohledné době nezmění. Zároveň nám ten domnělý slepý stařec funguje jako nějaké snadné označení spojující ty dva eposy, které pojí doba, jazyk i některé motivy a témata. Dejme tomu podobně jako v případě některých knih Bible. Že? No a to je pro dnešek všechno. Očividně jsem řekl jenom nějaké úplné základy.
ale u tak rozsáhlého a významného textu bychom o něm mohli mluvit hodiny či desítky hodin. Opět, až trošku povolí omikron, tak zkusím dostat na podcast někoho z naší katedry klasické filologie. A jinak to znáte. Pokud se vám video líbilo nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Můžete si koupit náš merch, co jsem říkal na začátku vlastně, nebo nás finančně podpořit na Patreonu výměnou za přístup do Discordu a bonusové epizody. Přes link v odkazu si můžete koupit Alchemistra. Sledujte nás na Facebooku a Instagramu. Případně v úterý a čtvrtek o 6:30 streamuju na Twitchi videohry. Tahle závěrečná část je čím dál delší. Ach jo. Takže prostě na viděnou příští týden.